Další jedna kategorie Boys 90 a Eduard Blazek, Lukáš Medvík. Fitness, Mazdeo, Zuch, Lapin, Rozmar, Smekal, a včera je včera jednotní zdi. To je 2-3-1 Altejsko a Eduard Glazer. Eduard Glazer na místě první, na místě druhý. 21, což je Mazdeo, a na místě třetí, to je Lukáš Medvík. Tam teďko tlačí na dvojku. Bílová ruka a Eduard Glazer. Je ta druhou jedničku.